To nekočíruješ, závislost kočíruje tebe. Proč si myslíš, že ve svých recenzích na druhém kanále říkám, že ty věci, o kterých se bavím a kterých řeším, nepatří nezletilým do ruk. Nezačínej, jestliže nemusíš. Už za tebe tu hloupost udělali ostatní. Nikdy neskočíruješ závislost. Závislost bude kočírovat tebe. V jakých mezích? Co to tady řešíš? Čus. Puniman. Puniman přestal leštit bambuly u snímků pro dospělé a toto se stalo. Clickbait jak noha, ale pojďme se podívat. Je to zvláštní fenomén, ale děje se to a toto je opravdu podložený odborníkama, že takhle to skutečně funguje. Co ale funguje? Že mozek prostě ví, čím tě přimět k tomu, vrátit se k nějaký aktivitě, kterou on má rád. Vypěstování závislosti, ano. Dopaminová závislost, ano. No je jedno, co máš rád, jo. Mm-hmm. Zdar lidi, vítejte u dalšího videa, přeju všem krásný čtvrtek. No, máme trefu, dneska je čtvrtek, ale o 13, i o 2 týdny později. Tak. Vzdal jsem se na 3 měsíce leštění bambule a sledování snímků pro dospělých. No počkej, vzdal jsi se leštění bambule a sledování snímků pro dospělých, nebo jsi se vzdal leštění bambule u snímků pro dospělé? Protože nedávno jsme tady probírali takový fakt, že když vynecháš určitou kůru, tak na to ani nemáš potom chuť, jakože brom do čaje hadra. Aby vy jste nemuseli. Já nemusím přestat leštit bambuly, no to jsem moc happy, protože já k tomu mám takovou trošičku jako faktickou poznámku, taky vědecky podloženou. Swagglia, chci vám všem moc poděkovat za vaši podporu skrze nakupování na Swagglia. Zase neoznačená spolupráce? Ty si děláte srandu, ne? Prostě hej, tohle toto nemůžete myslet vážně. Placená spolupráce, ne vůbec, bro, kašli na to. Pětna vlastně budou už dražší. A ještě něco málo k Hero. Hero už sportem projdu, protože steroidy mají samozřejmě. Mimo to rozbíráme spoustu dalších. Že citlivost mikrofonu nebo nastavení mikrofonu úplně není jako ideální a už... No je to hrozný, no jasně, s tím bych ti možná dokázal poradit, ale já se chci dostat k meritu věci. Vůbec ne podle mě. Approximately 10 hours later. A jdeme k tomu, o čem je tohleto video. Okay. Tak na tomhle kanále jsme se už několikrát spolu bavili o závislosti na něm a případně jaký to může mít jako negativní dopad na vás, negativní. Já se divím, vzhledem k tomu, jak dlouho péčko s náma je, že lidstvo to dneška vlastně přežilo, protože to má sami negativní dopady. Pojď. Následky krátkodobě i dlouhodobě a já sám, to už jak je veřejně jako známo, už jsem o tom mluvil i ve více podcastech, já sám vlastně jsem se tím procházel, touhletou závislostí a de facto stále procházet budu, protože závislost je něco, z čeho se prostě nedostaneš nikdy na 100%. Aha, jasně. A to je taky vědecky potvrzený, předpokládám. Ta závislost tam prostě bude v tobě. Jediné, co ty můžeš dělat, je skrz sebekontrolu, vlastní disciplínu a vůli to nějakým způsobem korigovat. Jo? Někomu se to podaří úspěšně, ať už se to týká chlastu, drog nebo čehokoliv, s tím, že třeba po zbytek života už vůbec neuklouzne, nevrátí se k ničemu, ale... Pravda je taková, a to nejsou jako moje výmysly, to jsou prostě slova různých adiktologů a neurologů a expertů v tomhletom oboru. Pravda je taková, že i když přestane... Ani jeden zdroj, můžu vědět, kde ty pravdy bereš? ...můžete užívat nějakou substanci nebo nějaký zlozvyk, na kterém jste byli, jste závislí, i kdyby na 5-10 let k tomu nečichnete, stejně to údajně ve vás bude a máte furt jako větší sklon se tomu vrátit, jo. Je velmi jednoduchý zbavit se fyzické závislosti, velmi těžký je zbavit se psychické závislosti. To je pravda. To znamená, jakákoliv závislost, konkrétně i závislost na... Já zjišťuju, že tihletí youtubeři obecně mají strašný problém s tím se vyžvejknout. Prostě to trvá, je to delší,
než třeba Babiččino údolí. Nevím proč. Je prostě boj... Stručnost se tomu říká, pěkně prosím. Potrnými mlýny. Je to něco, k čemu můžete prostě vždycky jednoduše sklouznout, i když si myslíte, že už to máte pod kontrolou. A to asi hlavně proto, že to je lehce dostupný, je to zdarma, je to... Jo, proto se vykašli na péčko, na kofein, nikotin, alkohol, dej si crack, koks a podobně. To není zdarma, není to lehko dostupný. Společensky prostě jako přijatelná věc, protože... Počkej, péčko je společensky přijatelná věc. Úplně nevím, jak moc tě pochválí v autobuse městské hromadné dopravy, když budeš leštit svoje tykadlo při koukání na tvoji oblíbenou herečku. Fakt asi to nebude úplně společensky přijatelný. V vozovkách to dělají všichni, ne doslova samozřejmě, ale prostě je to věc, za kterou vás nikdo nebude soudit většinou. Do vězení taky nepůjdete a jak říkám, můžeš prostě jako dneska už pomocí smartfonu, můžeš prakticky skoro kdekoliv, tuhle tu věc prostě jako spáchat. No jo, dobře, já k tomu budu mít asi takovou jako velmi divnou připomínku, ale OK. Takže, já jsem se rozhodl a dopadlo to úspěšně, že na tři měsíce po 25 letech pravidelný masturbace a sledování různých druhů hambatých filmů, tak na tři měsíce, že prostě to utnu a úplně to nechám být. Mm-hmm. Zbuďte mě, až tomu něco půjde, pěkně prosím. Tak, v první věci chci porovnat nějaké věci. Jo. Kdo už z vás někdy zabředl nebo zkoumal víc takzvanou nofap komunitu, jo, což je prostě komunita lidí nebo nějaký prostě směr lidí, který si řekl, že prostě jako nebudou otroky, ale vlastní zlozvyků a že prostě nebudou masturbovat, nebudou koukat na péčko, na nic takového. Já si to potřebuju dát dokupy. Jakože leštit tykadlo bez péčka je OK nebo není? Já tomu nerozumím. Jako nofap mně přijde prostě jako neleštím. Neleštím. A je potom OK normální styk? Nebo je to taky špatně? Já to nechápu. Jako... Já totiž to má jeden problém. Pak, když seš sám, nejsi člověk, který by střídal ženy a jsi beze vztahu, tudíž jako dlouhodobě nemáš přísun toho běžného styku, tak si koleduješ o velký průšvih, když se pustíš do toho, že nebudeš vůbec dodávat lesk svýmu mosazňáčkovi. A že zajde takovou tou zelení, takovým tím a jo? No, v prvé řadě. Auto, který dlouho nenastartuješ, má potom problém nastartovat. To je jedna věc. Druhá věc, tím, že to tam dole dlouho nepracuje, si koleduješ o věc, které se říká rakovina prostaty. Ale v pohodě, jasně. Tak jste se mohli dočíst, nebo z různých videí si vyposlechnout, stejně jako já jsem si to vyposlechl a přečetl, že tady to noufa pražení, jo, to nehonění a tak dále, je prostě něco jako... Totální blbost. Jako v úvozovkách všelék, že vám to navrátí zpátky váš život, vaši pravou energii, vyřeší tu vaše deprese, úzkosti, budete sebevědomí, budete lovit ženský, budete prostě najednou... Budete najednou zavření, protože ten lov ženských se trochu zvrtnul. Ne, dobře, OK, seriózně. Prosperovat v životě, v biznisu, v mezilidských vztazích, jo, de facto všechno bude lepší a hezčí, když teď hned přestaneš honit koukat na... Ani omylem. Bez toho péčka se obejdu, to je v klidu, ale bez keksu se neobejdu. A bez pravidelné údržby taky ne, sorry. Jo. Pravda je taková, že některý lidi... Pravda je taková, že to absolutní nesmysl. Jo, vlastně jako.
chceš, abys trpěl přetlakem, abys měl nadhormonální zásobu a byl v klidu a tvůj život se odebíral tím nejvíc novým a nejvíc dařícím se směrem. Ne, to asi neprojde, že? Který si tím prošli a žijou tenhle život, skutečně jako popisujou všemožný jako zázračný... Ze všech do týdne miliardáři, dolarový. Zázračný efekty. Nicméně obecně v realitě to nemusí fungovat až tak krásně, jak se píše na papíře. Jo? Nice, dobrý. Z několika důvodů. V první řadě je potřeba si vůbec uvědomit, proč někdo honí a proč to dělá kompulzivně, xkrát denně a vlastně Tyjo, tady zase řešíme nějaký nadsamce, OK, dobře. Tak to, kde se vzala ta závislost, kde to jako pramení, jo. Protože... Já, mě strašně fascinuje u tohohle typu lidí, že vlastně jako existuje jiná hoňka než hoňka u péčka. Já mám takový dobrý dojem, že pro tenhle ten typ lidí ne. Jako vlastní fantazie, víš, vzrušení svý vlastní... Je to tam někde? Ne, není, jasně, OK, chápu, to začínám to chápat, začínám tomu rozumět. Tahle ta závislost často maskuje nějaký jako reálný problém, jo. Ono většinou to není tak, že by člověk honil třikrát denně u péčka páče non-stop nadržený. Většinou to tak není. Neříkám, najdou se tací, kteří tohle používají, aby ukojili přímo jako svou nadrženost, ale je potřeba se sám sebe zeptat, když už to zapínáš a jdeš na věc, zdali seš fakt jako nadrženej, nebo se nudíš, nebo je ti smutno, nebo nejsi spokojený sám se sebou, nebo si cokoliv kompenzuješ, cokoliv tím kryješ, reguluješ, blablabla. Jo. Jakmile nevíš příčinu toho, proč to vlastně děláš, tak když s tím skončíš, tak vlastně můžeš očekávat různé věci, že se stanou, jo. Například to, že... Že to budu muset uklidit, ne? Ten okay. Reálný problém nebo problémy, který tady tou závislostí kreješ, jo, najednou budou vyplývat víc na povrch a řekněme, že ti prostě bude brutálně jako hůř a hůř, jo. Ano? U mě osobně. Přeskočím ke mně teď, k té zkušenosti osobní. Jo. Když jsem přestal ze dne na den, zpočátku... Prvních 9 minut to bylo dobrý. Ne, dobrý, bylo to sorry. Samozřejmě extrémní mozek, konkrétně to dopaminový centrum je zvyklý na něco, že dostává každý jeden den. A nelíbilo se mu to. Takže nutkání bylo extrémní, fyzické projevy byly docela brutální s tím, že absolutní nespavost, furt takovej neklid, syndrom neklidných nohou, furt takový jako nervózní odjubování se prostě, jako by ti reálně něco chybělo, což byla jakože pravda. Jo. Nicméně postupem času jsem začal skutečně cítit něco, co by se dalo nazvat jako lepší pocity než dřív. Jo. A to bylo spojené skrz větší pocit energie. Opravdu tohle jsem na sebe pocítil. Opravdu nečekal jsem to, protože už mám za sebou zkušenosti s celou řadou různých stimulantů a látek, které jako dodávají extrémní energii. Ale tohle byla taková jiná energie, velmi příjemná a dala se jako velmi dobře prodat ve smyslu výkonů v gymu nebo obecně aktivity přes den a tak dále. Tomu rozumím. Jestliže se leštění věnuješ prostě proto, abys zabil čas, to znamená, že si to péčko jdeš pustit, aby ses vzrušil, udělal akt, vychrchlal se a pak ten dopamin opadne, tak jo, ano, to může mít velmi negativní vliv. To chápu, ale ono vůbec jako dávat rukodílo třikrát denně je víceméně jako nesmysl. Jo? Celkově toto je, teď s tím můžu jenom souhlasit. Jo. Za další. Se stále lepším a lepším a lepším. S tím, že citlivost vlastně penisu klesá většinou tím, jak právě masturbuješ často a u čeho a
jaký používáš úchop, jak pevně to držíš. To si ho nesmí zkoušet urvat do toho a na sucho ještě navíc, ne? No, dobře, dobře. Ten nástroj rozumíš, takže můžeš jako velmi rychle přijít o nějakou takovou přirozenou citlivost. Jo. A to byla jedna z věcí, co se teda automaticky zlepšila. Za další přicházely takový dobrý pocity nálady. Jo. Takový prostě z ničeho nic cítil se jako najednou prostě dobře. Jo. Zatím to zní všechno super, já vím. Ale jednoho dne, řekněme, se začala jakoby karta obracet. Jo. Já si myslím, že to bylo v horizontu těch 2 měsíců. Jo. To znamená, že tady jsem, dejme tomu, s tím vším přestal a mělo to takovej vzestupný charakter těch jako dobrých benefitů. Ano. A pak to začalo spíš klesat. To znamená, řekněme, po 2 měsících abstinence od tohohle toho začaly padat takový de facto, no v podstatě úzkosti, takový smutek, řekněme, kompletní ztráta libida, kompletní vypnutí libida. Jo. To znamená, že jsem neměl najednou chuť na nic, jo. Ani na reálný, ani na tak dále. Přišla totální anhedonie, znamená úplná apatie vůči všemu. Nic tě nebavilo, nic tě nezajímalo, jak kdyby dopamin si dal prostě pauzu a čus. Jo? A to vlastně trvalo skoro měsíc a furt jsem jako pátral a přemýšlel, jak to jako může takhle fungovat a tak dále. A dočetl jsem se, že spousta lidí zažívá takzvanou flatline v rámci tady toho noufa pražení, že třeba právě přestanou s tím vším a v nějakém horizontu třeba 2 týdnů nebo měsíce nebo 3 měsíců je najednou všechno lepší a pak to načas prostě úplně vypne. Jo? To znamená načas úplný pokles libida, úzkosti, jako problémy a td. Je to takový zvláštní fenomén, který jako popisují různý lidi, popisuje spoustu lidí v různých videích, ale nemá to de facto žádný jako vědecký podložení nebo jako mechanismus účinku, co se vlastně děje. Jo. Já bych řekl, že to vědecký podložení má a bude to mít vědecký podložení. Jo. Mozek nějak funguje, dobře. Tak a teď přicházíme k tomu nejzajímavějšímu. Vlastně koncem toho 3. měsíce jsem tady tu challenge teda ukončil a vrhnul jsem se na PH a zandal to, vynahradil jsem si to. Ne, doufám, že ne, doufám, že ne. Vrátil jsem se k tomuhle tomu aktu, ač už teda úplně s jiným přístupem a výrazně méně často, což je pro mě v podstatě výhra, jo. Nicméně v moment, co jsem se tomu vrátil, slunce zase začalo svítit. Jo? Doslova hned. Najednou odešly všechny ty jako negativní emoce, které tady ten měsíc byly. Najednou se vrátilo libido obecně. Jo? A všechno bylo vlastně zase fresh. Jasně. Pozor, jo. Teď to bude možná znít jako nějaká bro science, nebo jaký šarlatánství, nějaká magie, nebo jak to nazvat, ale vydržte. Mozek mi teda nějakým způsobem donutil se tomu vrátit, řekněme, jo, skrz ty nepříjemné pocity a tak dále a tak dále. Od té doby, jo, jsem třikrát, od té doby jsem ještě třikrát znova zkoušel se dát nějaký pauzy, ale třeba jenom na krátkou dobu, na 14 dní, na 3 týdny. Vůči těm různým benefitům, jak jsem říkal, s tou energií a tak dále. A už to tak nefunguje. Jo? V moment, kdy teď přestanu koukat na honit, do 2 dnů přichází přesně to, kvůli čemu jsem se tenkrát vrátil k honice. No, tak to je chronická závislost. S tímhletím jako na psychinu už pomalu, jo? Jo, to znamená, přestanu tohle dělat, do 2 dnů přichází útlum úzkosti, řekněme, jako horší nálada a úplně kompletně vypnutý libido.
Jo. To jo, je hodně dobrý pomocný cizopasný slůvko. Týden na 14 dní, prostě než se k tomu vrátím. Je to zvláštní fenomén, ale děje se to, a toto je opravdu podložený odborníkama, že takhle to skutečně funguje, že mozek prostě ví, čím tě přimět k tomu vrátit se k nějaký aktivitě, kterou on má rád. A je mu jedno, co máš rád, jo. A mě tenkrát přiměl právě tímhletím. Vzal mi libido, jo, prostě útlum, úplný vypnutí libida a úzkosti depky, až jsem se k tomu vrátil. Teď dělá vlastně ta moje hlava podvědomě úplně to samý. Aniž bych to mohl jakkoliv ovládat, v moment, kdy přestanu dělat tuhletu aktivitu do 2 dnů, slunce zapadá i přes den, rozumíš? Je to velmi zvláštní, funguje to tak, neděje se to pouze jenom úplně. Je se to u různých substancí, u různých drog, zlozvyků a tak dále. To je nezvládání svojí závislosti, to je všechno. Já bych v tom asi úplně nehledal extrémní vědu, ale můžeme si to doposlechnout, já k tomu potom hodím 2-3 věty jenom. Může se stát, budu příklad, x let budeš alkoholik, najednou s tím přestaneš, budeš třeba v léčebně nebo tak, pomůžou ti, bude to lepší a lepší a lepší, ale pak kvůli něčemu, kvůli čemukoliv, sklouzneš zpátky k tomu. Jo? Potom někdy znova přestaneš, ale hlava už ví, čím tě tenkrát přiměla vrátit se k chlastu. To není úplně univerzálně funkční pravda. Já jsem se doslova písmene prochlastal školou. Vyšší odborná vejška. Jo? Začal jsem potom pracovat, je čas dospět, přestáváme pít, začal jsem podnikat, nebyl na to čas, nebyl na to peníze, dneska už na to není ani chuť. Nechybělo mě to nikdy to pití a ze dne na den jsem přestal pít. Je to všecko asi o jedinci, o zvládnutí té situace, o tom, co chceš od života, co chceš od sebe, jak jsi na sebe tvrdej, náročnej. Nezvládnout závislost určitě není na výsměch, ale mě třeba fakt alkohol vůbec neláká a nechybí mi. Jo, nikdy mě nechyběl. Ale stejný je to s tou nofap, nebo jak to prostě nazvat. Tady je chronické spojování toho, že leštím bambalána a koukám u toho na péčko. Dělej to v obráceně. Běž leštít jenom, když jsi zrušený. A pokud u péčka, tak to péčko nepoužívej k tomu, aby si se vzrušil. Ale prostě si ho pusť, až budeš zrušený. Chápeš? Nadužívání všeho je nesmysl. Hele, leštit kládu 3x denně je totální blbost. Tím si fakt narušíš dopaminovou rovnováhu, tím si narušíš spoustu jiných rovnovách. Řekněme to takhle. Zdravej chlap, 4x, 5x týdně přeleštit a věnovat se k tomu manželce si myslím, může být úplně v pohodě, OK, ale doslova a do písmene, pozor na to. Péčko může mít devastační účinek v případě, že ho používáš jako způsob, jak sám sebe vzrušit. Že jdeš prostě dát tu hoňku proto, že se teďko nudíš, pustíš si to péčko, přijde to vzrušení a ty ukončíš zdárně akt vypouštění lepivého gelu. Jestliže to budeš dělat přesně tak, že jsem vzrušený, mám neskutečnou chuť, funguje tam moje fantazie, k tomu si ještě něco pustím, abych tu moji fantazii podpořil, tak je to úplně něco jiného. Jeden způsob je ten kvalitní způsob užití péčka, když jsi sám, etc., jako prostě OK. A druhý způsob vystady je prostě ten velmi špatný způsob užití péčka. Nudím se, jdu dělat cokoliv jiného. Jdu si třeba uvařit jídlo, jdu se věnovat koníčkům. Ne, jdu dát rukodílo, no, tak jako já to na jedné straně chápu, ale přijde mi to úplně, úplně strašně postavený na palici. A bude ti to předhazovat znova a znova, jo. Takže v tomhletom smyslu je ten mozek extrémně proti nám samotným. Jo? Jak jsem říkal, jemu je jedno, na čem seš závislý. Tomu dopaminový centru je to úplně fuk. Je problém ten, že právě proto spousta lidí nepřestane kouřit, spousta lidí nepřestane pít, spousta lidí nepřestane brát
drogy. Prostě proto, že nedokážou odolat tomu vábení. Je, to je celý problém. A jestliže tě toto takhle strápí, já osobně bych opravdu zašel za doktorem na psychologii nebo na psychiatrii a řešil bych to. Protože to je zase problém, který se snažíš nějak vyřešit sám a je to problém, který tě může semlít. To se ti může 10x víc vrátit. Jo, nevím, jako prostě to bych fakt řešil už potom, jo, s adiktologem. Prostě mám takovej problém. Ta věda to má popsaný. Ne, že to věda nezná, neví o tom. Ta věda to zná, má to popsaný a ví, jak pokračovat. Pro ně je hlavní, že to dostává, jo, impuls, že dostává furt to, co potřebuje. Ať už... Udržování závislosti, ano. Doslova, aby jsme nekrmení své závislosti. Ale tím si rozhodně nepomůžeš a neprospíváš si. Už je to péčko, nebo drogy, nebo cokoliv, na čem dneska lidi bývají. Jo, ať už extrémní maštění tyče u péčka, nebo obráceně další extrém, prostě nofap. Vždycky jsme v těch extrémech a vždycky je to špatně. Potkat se někde uprostřed, fungovat jako zdravý jedinec. Když mě to nejde samotnému od sebe, jdu a řeším to s adiktologem, s psychiatrem, etc., etc. Není na tom nic špatného. Doby, kdy byl někdo ostrakizovaný, protože řešil svůj psychický problém nebo psychologický problém u lékaře, jsou dávno pryč. Závislý. To znamená, jaký je vlastně point, myšlenka tohohle videa? Jak, no, jak tohle to uchopit, co se z toho vzít? To mě zajímalo. Nemyslím si, co se týče masturbace, že je... Už to, že to máš chronicky spojený, si myslím, že je hrozně špatně. Ideální a pro většinu lidí reálný s tím na dobro kompletně seknout pozbytek života. A to je blbost přece. Jestliže nechci, aby můj orgán přestal fungovat, musím ho udržovat v chodu. Je to stejné jako se cvičením, s fyzičkou. Myslíš si, že zvládneš uběhnout kilometr, když se nebudeš vůbec hejbat? Ne, nezvládneš. Jo, údržbový provoz a tak dále. Je blbost s tím seknout úplně, to je fakt. To je prostě nesmysl, kterým si můžeš jenom sám ublížit. Je to extrém. Jo. Tím nechci nikoho jako přímo podceňovat, říkám pro většinu lidí, jo. Jsou tady lidi, kteří jako masturbace nebo vůbec nezajímá, žijou svůj život, jsou happy a všechno je super. A to je úplně v pořádku, jo. Dobře. Ale... Hele, u chlapa platí jedna věc. Nejde to ven, jde to do hlavy. Tam to tlačí a pak děláš totální blbosti. A vymýšlíš totální blbosti. A moc u toho nepřemýšlíš potom hlavou, jo. Jako... Myslím si, že realita je taková, že opravdu pro většinu lidí není vhodný si říct, tak a teď přestanu s nějakou věcí, v životě to neudělám. Je to ideální přístup třeba v rámci drog nebo věcí, co tě přímo ohrožují na životě, na financích a na celém tvém životě, prostě obecně vztahy a tak dále. Neříkám, že může být destruktivní, samozřejmě, že může. Ježiši Kriste. Ale... Proč je vždycky u tady těch kanálů tak hrozně velký problém dostat se k meritu věci? To trvá a trvá a trvá a pointa, už 3 minuty se k ní dostáváme a furt nic. U tohohle konkrétně si myslím, že je vhodnější způsob držet to v nějakým balancu, řekněme, jo. Ne, jaký balanc, pro boha, hele, dívej se. Existuje něco, čemu se říká sweet point. Ten sweet point, tvůj mozek touží, abys ho nasytil. Míň je špatně, víc je špatně. Jestliže používáš péčko k tomu, abys u sebe navodil vzrušení, pak teprve dáš rukodílo, tak ten sweet point se bude jenom a jenom posouvat. A neudržíš to v mezích, žádnou závislost, prostě nejde udržet v mezích. To nekočíruješ, závislost kočíruje tebe. Proč si myslíš, že ve svých recenzích na druhém kanále říkám, že ty věci, o kterých se bavím a kterých řeším, nepatří nezletilým do ruk. Nezačínej, jestliže nemusíš. Už za tebe tu hloupost udělali ostatní. Nikdy neskočíruješ závislost. Závislost bude kočírovat tebe. V jakých mezích? Co to tady řešíš?
kdo si uvědom, k čemu máš tenhle ten nástroj, k čemu máš ruce, k čemu máš partnerku, k čemu byly vytvořeny snímky pro dospělý. A užívej je tak, jak bys je užívat měl, tak, jak jsme se o tom bavili. To znamená, jsem vzrušený, nahodím rukodílo, použiju ten snímek jako nějaký pozbuzení k tomu, co už mám. Rozhodně nikdy bych neměl ten snímek používat k tomu, abych vůbec nějaký pozbuzení v sobě našel. Tečka. Zbytek je blábol. Studoval jsem i článek. Je dobrý, já už to nedávám. To je prostě, my se nedostaneme k meritu věci, my se nedostaneme k pointu. Kdybych to pustil rychlostí 2, tak to možná bude nějakým způsobem v pohodě. Dobrý, OK. Hele, já borcovi vydržím palce, aby byl v pohodě, aby byl v klidu, aby se dal dohromady, ale já to psychicky nedávám. Z jedné strany prostě to valí. A na druhé straně by úplně v pohodě mohl nudit za vlast. A takovejch je plný internet. Dámy a pánové, jedna z mála věcí. Pokud máte jakýkoliv problém, řešte ho. Řešte ho se svým lékařem, řešte ho s adiktologem. Nebojte se zeptat. Hledejte. Ne na internetu a na fórech odpovědi. Ale hledejte u specialistů odpovědi, OK? Hodně vám to pomůže. Držím vám palce. Držím palce i sobě. Na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch, na stream a čekněte mi Ko-fi. Za každou podporu budu neskutečně vděčný. Mějte se krásně. Čau.